Já si dovolím vás přivítat na webináři, který realizuje Národní pedagogický institut a realizuje ho ve spolupráci s kolegy z Ministerstva školství z odboru základního vzdělávání. A dnešní webinář se bude věnovat legislativě a bude se věnovat základnímu přehledu legislativy. Řekli jsme si, že bychom rádi, aby všichni pedagogové, kteří pracují s dětmi, žáky, cizinci, měli základní bazální rozhled o tom, co vlastně je možné dětem, žákům, cizincům poskytnout, co jim systém nabízí a kde vlastně jsou ty mantinely pro to, jakou můžou dostat podporu. Takže jsme požádali kolegy z Ministerstva školství a tímto tady vítám svoji kolegyni Olgu Junovou, kteří vlastně pro vás připravili průlet a základní informace a základní jaksi orientaci v systému legislativním, který se váže k žákům, cizincům na základních školách a k jejich podpoře. Takže doufám, že ty informace, které pro vás dneska přinášíme, pro vás nebudou třeba úplně nové, ale ten kontext a to zařazení do celého systému pro vás bude přínosem a když tak opakováním. A kdybyste cokoliv potřebovali, je vám k dispozici chat, bude vám k dispozici též na odpovědi kolega z legislativy, pan magistr Fiala, který se k nám za chvíli připojí. A takže využívejte, když tak i chat. A my jsme vám samozřejmě k dispozici v Národním pedagogickém institutu pořád, kdybyste cokoliv potřebovali. A už předávám slovo své kolegyni Olze Junové a předávám tímto začátek webináře. Prosím, Olga. Dobrý den, já také všechny zdravím. Tak doufám, že dnešní webinář týkající se právní úpravy pro vás bude přínosný a že naplní vaše očekávání, které od toho webináře máte. Určitě není problém potom poskytnout prezentaci všem účastníkům, takže není potřeba si případně jako psát žádné poznámky. Tak já bych rovnou přešla k věci, co teda je cílem té dnešní prezentace. Je to vlastně nějaký základní přehled právní úpravy v oblasti vzdělávání dětí a žáků cizinců v mateřských, základních a středních školách. Záměrně mám vytučněno dětí a žáků cizinců, protože všechno to, co teď zazní, tak se týká obecně všech cizinců. A pokud se některá ustanovení nebo podmínky týkají jenom cizinců z Ukrajiny, tak to bude výslovně uvedeno nebo vás na to upozorním. Čili všechno to, o čem budeme mluvit, se týká všech cizinců. Nepůjdeme do úplných podrobností, cílem je poskytnout nějaký základní přehled se stručným návodem, když cokoliv budete potřebovat, tak kde to najdete. Takže co bude obsahem dnešní prezentace? Bude to jednak část týkající se vůbec přístupu cizinců ke vzdělávání a pravidel pro jejich přijímání ke vzdělávání. Dále se budeme věnovat možnostem podpory cizinců v mateřských, základních a středních školách. Budeme se věnovat také hodnocení cizinců v základních školách, přijímacího řízení na střední školy, maturitní zkoušky, a v závěru stručně také specifik přijímání a vzdělávání dětí a žáků z Ukrajiny. Takže základním pilířem a kamenem celé právní úpravy je samozřejmě školský zákon, který v paragrafu 20 upravuje vzdělávání cizinců a osob pobývajících dlouhodobě v zahraničí. Upravuje přístup cizinců ke vzdělávání. Je zde řečeno, že občané Evropské unie mají stejný přístup za stejných podmínek jako občané České republiky a ostatní cizinci musí kromě základního vzdělávání prokazovat oprávněnost pobytu na území České republiky. Paragraf 20 se věnuje rovněž nároku na bezplatnou jazykovou přípravu cizinců, podmínkám přijímacího řízení a maturitní zkoušky pro cizince a rovněž pro občany, kteří pobývali dlouhodobě v zahraničí. Dalším
Paragrafem, který nás ve vztahu k cizincům zajímá, je paragraf 34a, který upravuje povinnost předškolního vzdělávání a způsoby jeho plnění. Takže povinné předškolní vzdělávání se vztahuje na cizince, kteří jsou oprávněni pobývat na území České republiky déle než 90 dnů a na účastníky řízení o udělení mezinárodní ochrany. Oprávněnost pobytu je potřeba zde prokázat. Plnění povinné školní docházky, které je upraveno v paragrafu 36 školského zákona, se dočteme, že povinná školní docházka se vztahuje na cizince, kteří pobývají na území České republiky déle než 90 dnů a oprávněnost pobytu povinné školní docházky není potřeba prokazovat. To znamená, samotný pobyt na území opravňuje tyto cizince, aby se zapsali do základní školy. Co se týče spádovosti u základních škol, tak ta se u cizinců posuzuje podle místa pobytu, protože zpravidla málo kdo z nich má v České republice trvalý pobyt. Spádová škola by dítě měla přijmout vždy, pokud má volnou kapacitu. Dalším paragrafem, který ve vztahu k cizincům hraje roli, je paragraf 16 týkající se podpory dětí a žáků a studentů se speciálními vzdělávacími potřebami. Zde se uvádí, že na podpůrná opatření má případně nárok rovněž dítě z odlišného kulturního prostředí nebo s jinými životními podmínkami, přičemž podrobně upravuje podmínky vyhláška číslo 27 z roku 2016. Jak je to s podpůrnými opatřeními? Podpůrná opatření prvního stupně uplatňuje přímo škola a není potřeba navštěvovat školské poradenské zařízení. U podpůrných opatření druhého a vyššího stupně tam už je potřeba vyšetření ve školském poradenském zařízení. Co je důležité říct, že vlastně od 1.9.2021 funguje systémová podpora vzdělávání cizinců v základních a v mateřských školách. A my vnímáme tu podporu z paragrafu 20 školského zákona, která přiznává nárokovou podporu, nárokovou jazykovou podporu cizincům, takzvanou bezplatnou jazykovou přípravu cizincům jako primární. A paragraf 16 týkající se podpůrných opatření vnímáme až jako sekundární, když je vyčerpána podpora z paragrafu 20, nebo pokud dítě žák má kombinaci s jinými speciálními potřebami. Posuzuje se to vždycky individuálně. Pro školská poradenská zařízení byla před nedávnou dobou vypracována metodika, jak pracovat s těmito žáky, je dostupná na webových stránkách ministerstva. Tady je náhled toho, jak ta metodika vypadá. Tak další slide se týká pravidel pro přijímání žáků cizinců do základních škol v ČR. Jsou to taková základní pravidla, často se setkáváme s dotazy od škol, že pořád v tom panuje nejasnost, tak jsem si dovolila to tady také zařadit. Jak tedy postupovat? Pokud žák cizinec nepřichází z jiné základní školy v České republice, tak se nejedná o přestup podle paragrafu 49 školského zákona, ale o nové přijetí. Škola vyhodnocuje zařazení do konkrétního ročníku a postupuje analogicky podle paragrafu 18e vyhlášky 48. V té vyhlášce se říká, že rozhodující pro zařazení do konkrétního ročníku je úroveň dosavadního vzdělání, vzdělávací potřeby toho dítěte a věk. My vždycky doporučujeme zařazovat podle věku maximálně o jeden ročník níže. Je důležité říct, že to rozhodnutí o tom, kam žáka, do jakého ročníku žáka zařadíme, je klíčové pro jeho další vzdělávací éru, protože pozdější přeřazení do vyššího ročníku, i když by to odpovídalo jeho věku, již není možné.
Jak se počítá počet let splněné povinné školní docházky u cizinců? Na to se nás také školy často ptají. Odpověď je, že se to počítá podle českých pravidel. To znamená, jako by dítě v 6 letech bez odkladu nastupovalo do základní školy. Pak se samozřejmě může stát, když zařazujeme o ročník níže, že v 8. ročníku případně dítě už má splněnou povinnou školní docházku a tam je potřeba, aby v souladu s paragrafem 55 školského zákona zákonný zástupce požádal školu o pokračování v základním vzdělávání. Druhý případ je, když žák cizinec přichází z jiné základní školy v ČR, to znamená, že už se vzdělával někde jinde. V takovém případě se jedná o přestup podle paragrafu 49 školského zákona. Škola zařadí žáka do stejného ročníku jako v předchozí škole. A protože jsme se věnovali přijímání, tak se musíme věnovat i případnému ukončení vzdělávání u žáků cizinců v základních školách. Tak jedna varianta je taková, že teda rodina ví, že se budou například vracet do země původu nebo do jiné země. To znamená, že školu požádá při odjezdu mimo ČR o ukončení vzdělávání nebo nějakým způsobem oficiálním to škole oznámí. Na základě toho škola vzdělávání ukončuje. Druhý případ je, když teda žák přestane docházet do základní školy, ale je to bez jakéhokoliv avíza o tom, kde rodina pobývá nebo co se děje. Pak je možné na základě paragrafu 50 školského zákona využít možnosti, že pokud se cizinec neúčastní vyučování nepřetržitě po dobu nejméně 60 vyučovacích dnů, nedoloží důvody své nepřítomnosti, ředitel školy zasílá písemnou výzvu na poslední známou adresu a pokud zákonný zástupce nezdělí do 15 dnů, že dítě bude i nadále navštěvovat školu, přestává být po uplynutí lhůty dítě žákem školy. Tady zmíním specifikum pro ukrajinské žáky, čili žáky s udělenou dočasnou ochranou. Tam je zákonem Lex Ukrajina zkrácena ta lhůta na 15 plus 15 dnů. To znamená, že už v případě, že se dítě, kterému byla udělena dočasná ochrana, neúčastní 15 vyučovacích dnů vyučování, tak už po těch 15 vyučovacích dnech ředitel školy může zaslat tu výzvu, potom čeká 15 dnů, zda na tu výzvu bude někdo reagovat a na základě toho může vzdělání tomu žákovi ukončit. To zkrácení je tam z toho důvodu, že samozřejmě u těch rodin, které přišly z Ukrajiny, je mnohem větší fluktuace než u cizinců, kteří tady pobývají za standardních podmínek, tak aby zbytečně vlastně ti žáci neblokovali místa ostatním. Tak a teď už bych se chtěla věnovat konkrétně té podpoře, kterou je možné poskytnout cizincům ve školám. Nejdříve to jsou mateřské školy. Tam od 1.9.2021 byla novelizována vyhláška číslo 14 roku 2005 o předškolním vzdělávání, konkrétně paragraf 1e. Jazyková příprava je nově součástí běžné činnosti mateřské školy. Bylo to ukotveno rovněž v rámcovém vzdělávacím programu pro předškolní vzdělávání. A v tom paragrafu 1e se dočteme, že pokud mateřská škola na daném konkrétním pracovišti vzdělává 4 a více cizinců v povinném předškolním vzdělávání, tak vzniká takzvaná skupina pro jazykovou přípravu, kde mimo tu jazykovou podporu, která probíhá běžně v průběhu celého dne, tak jako samovolně, tak se ještě poskytuje cílená jazyková podpora cizincům v povinném předškolním vzdělávání v rozsahu 1 hodina týdně, to znamená 60 minut, kterou je žádoucí rozdělit na kratší úseky, protože děti v tomto věku neudrží pozornost po tak dlouhou dobu.
Teď bych plynule přešla k základním školám, kde teda také od 1. září 2021 byla novelizována vyhláška číslo 48 z roku 2005, konkrétně paragraf 10 a paragraf 11. V té vyhlášce se dočteme, že nárok na jazykovou přípravu má cizinec, který plní povinnou školní docházku v České republice maximálně 12 měsíců. To znamená, ta jazyková podpora se vztahuje primárně na nově příchozí cizince. Rozsah jazykové přípravy je 100 až 200 hodin a vždycky se to posuzuje individuálně podle těch potřeb toho konkrétního dítěte. V tomto školním roce s ohledem na migraci ukrajinských občanů platí časově omezená novelizace, která za účelem větší dostupnosti jazykové přípravy umožňuje určit mnohem větší počet škol pro jazykovou přípravu, které jsou krajem určené pro poskytování jazykové přípravy. Na dalším snímku vidíte náhled, protože k jazykové přípravě jsme rovněž zpracovali podrobný metodický materiál. Tady ten se týká konkrétně základních a mateřských škol, je ke stažení na našem webu. Od 1. září tohoto roku, takže 2022, byla novelizována rovněž vyhláška číslo 13 z roku 2005 o středním vzdělávání a vzdělávání v konzervatoři. Konkrétně paragraf 6a až 6d se věnuje tomu, že teda nárok na jazykovou přípravu mají rovněž žáci středních škol. Ty podmínky jsou podobné jako v základních školách, to znamená jazyková příprava se uskutečňuje v krajem určených školách. Nárok na tu jazykovou podporu má cizinec, který se vzdělává v České republice maximálně 12 měsíců a rozsah té jazykové přípravy je obdobně jako u základních škol 100 až 200 hodin ve školách určených krajským úřadem. Zatím je tady ta podpora omezena pouze na školní rok 2022-2023 a uvidí se, jak to bude dál. Rovněž k té bezplatné jazykové přípravě ve středních školách byla zpracována podrobná metodika, která je k dispozici na webu ministerstva. Tak a teď bych se ještě od středních škol vrátila zpátky k základním školám a řekla bych pár bodů týkajících se hodnocení cizinců v základních školách, protože na to se nás školy také často ptají. V souvislosti s přijímáním ukrajinských žáků jsme zpracovali rovněž metodiku, která je případně použitelná obecně pro cizince, akorát, že teda žáci z Ukrajiny mají určitá specifika, které se nevztahují úplně na všechny cizince. Takže z čeho vycházet při hodnocení žáků cizinců? Upravuje to paragraf 15 vyhlášky 48 z roku 2005, který říká, že při hodnocení žáků cizinců, kteří plní v České republice povinnou školní docházku, se úroveň znalosti českého jazyka považuje za závažnou souvislost, která ovlivňuje výkon toho žáka. Vždycky by měla být zohledněna individuální situace daného žáka v souvislostech, které ovlivňují jeho výkon. Je potřeba k tomu hodnocení přistupovat individuálně, hodnotit pokroky, nesrovnávat toho žáka se spolužáky a velmi vhodné je použití slovního hodnocení, pokud jej má škola ukotveno ve školním řádu. V další části už se budeme věnovat přijímacímu řízení na střední školy. Paragrafu 20 školského zákona jsou podmínky přijímacího řízení pro cizince a pro občany České republiky, kteří pobývali dlouhodobě v zahraničí. V tom paragrafu 20 se říká, že osobám, které získaly předchozí vzdělání mimo území České republiky, se promíjí na žádost přijímací zkouška z českého jazyka, pokud je součástí přijímací zkoušky a znalost českého jazyka se ověřuje pohovorem. Tady jenom krátká vsuvka, připravuje se novelizace od 1. 9. 2023
a ten nárok na tu úlevu, to znamená prominutí přijímací zkoušky z českého jazyka, by se měl rozšířit i na osoby, které se vzdělávaly alespoň 2 roky v předcházejících 4 letech před příslušnou zkouškou ve škole mimo území České republiky. To znamená, že doposud, když třeba cizinec přišel ve 2. pololetí 9. ročníku, tak neměl nárok na tuto úlevu, ale od 1.9.2023 tou novelizací by se to mělo změnit. Tady se ještě specificky chci věnovat podmínkám přijímacího řízení pro cizince s dočasnou ochranou v tomto školním roce. Před asi 2 týdny bylo vydáno opatření obecné povahy k přijímacímu řízení na školní rok 2023-2024. Tito cizinci nekonají jednotnou přijímací zkoušku z českého jazyka. Znalost jazyka se ověří rozhovorem. Test z matematiky bude možné konat kromě českého jazyka i v ukrajinském jazyce. Anglický jazyk již nebude, protože to nebylo příliš využíváno. A navýšení času na zkoušku se týká jenom těch, kdo konají školní část zkoušky v českém jazyce. K dispozici mohou mít slovník a ten, kdo koná test v ukrajinštině, nemá ten čas navýšen. Vložila jsem tam i odkaz, kde je možné si stáhnout to opatření obecné povahy. Tak od přijímacího řízení už přecházíme k maturitní zkoušce. Jaké jsou podmínky maturitní zkoušky pro cizince a pro občany ČR, kteří pobývali dlouhodobě v zahraničí? Zase úprava je v paragrafu 20 školského zákona, kde se říká, že osoby, které se vzdělávaly alespoň 4 roky v předcházejících 8 letech před konáním maturitní zkoušky mimo území ČR, mají právo na úpravu podmínek a způsobu konání maturitní zkoušky z českého jazyka. Je to upraveno potom podrobněji ve vyhlášce o maturitní zkoušce číslo 177 z roku 2009 sbírky. V českém jazyku, co se týče didaktického testu, tak tam mají vlastně cizinci 30 minut navíc a mohou využívat překladový slovník. Písemné práce z českého jazyka a literatury je 40% času navíc, překladový slovník a slovník spisovné češtiny. Co se týče matematiky, tak tam v didaktickém testu je 10 minut času navíc, 15 minut v případě té rozšiřující části a překladový slovník taktéž. Tak a teď už se přesuneme k avizovanému zákonu Lex Ukrajina, což je vlastně specifický zákon, který upravuje podmínky vzdělávání cizinců s udělenou dočasnou ochranou, to znamená zpravidla cizinců z Ukrajiny. Je to zákon číslo 67 z roku 2022. Zatím byl zákon Lex Ukrajina 1 a 2, připravuje se Lex Ukrajina 3. Ten zákon upravuje opatření v oblasti školství, která se vztahují na cizince, kterým byla poskytnuta dočasná ochrana. Je tam časově omezená platnost, zatím do konce školního roku 2022-2023 a připravuje se prodloužení do konce školního roku 2023-2024. Čeho se týká ten zákon Lex Ukrajina? Tak jsou tam upraveny jednak specifická pravidla pro přijímání cizinců z Ukrajiny do škol. Je tam ukotvena možnost úpravy obsahu vzdělávání pro cizince z Ukrajiny. Je tam rovněž výjimka z požadavku českého jazyka pro občany Ukrajiny působící ve školách. A také se tam upravuje výjimka z hygienických požadavků škol při navyšování kapacity v souvislosti s přijímáním dětí a žáků z Ukrajiny. K tomu zákonu jsme rovněž připravili podrobný metodický pokyn, který byl následně aktualizován, když se novelizoval Lex Ukrajina, takže je ke stažení na webu MŠMT nebo na edu.cz. Tak a na posledním snímku mám shrnutí toho, co doposud zaznělo,
asi to nebudu úplně předčítat, je to spíš taková kuchařka, když hledáte něco, co se týká cizinců, tak které paragrafy a které vyhlášky potřebujete vzít do ruky, abyste všechno našli. Tak určitě, co se týká té obecné úpravy, tak je to školský zákon číslo 561, tam konkrétně paragraf 20, paragraf 34a, 36, paragraf 16 týkající se podpůrných opatření a paragraf 50 týkající se toho možnosti té ukončení toho ukončení vzdělávání žákům, kteří dlouhodobě nedochází do školy. Pak u mateřských škol je to paragraf 1e vyhlášky číslo 14, u základních škol paragraf 10, 11 a 15 vyhlášky 48, u středních škol paragraf 6a až 6d vyhlášky číslo 13 a také paragraf 5, 9 a 10 té maturitní vyhlášky číslo 177. K Ukrajině, jak jsem teď říkala, je to zákon Lex Ukrajina číslo 67 z roku 2002 sbírky, s tím, že jsme zřídili speciální web www.edu.cz/Ukrajina, kde naleznete kompletní informace týkající se všech možných okolností, týkajících se vzdělávání žáků z Ukrajiny, se kterými se školy mohou setkat. Jsou tam dvojazyčné vzory, všechny metodické pokyny, a průběžně se to pořád aktualizuje. Tak to je z mé strany vše. Já vám děkuju za pozornost a teď dávám prostor pro případné dotazy. Dobrý den, Ivana Svedoněvá, Karlovarský kraj. Já začnu úplně od konce. Mám dotaz, který jsem napsala i do chatu. Ptám se, kdo upravuje časové dotace maturantům, které zmínila kolegyně? To upravuje přímo konkrétní škola, pokud se nepletu. Já teda jsem z oddělení základního vzdělávání, takže maturitní zkouška úplně není moje parketa, ale domnívám se, že tu úpravu, to navýšení času poskytuje přímo škola, to znamená, není nutné navštěvovat poradenské zařízení nebo něco podobného. Jestli tady je pan Fiala, tak to asi upřesní, ale myslím si, že to tak je. To by mě velmi potěšilo, protože já jsem z toho poradenského zařízení a teď jsem s hrůzou si říkala, to musí být nějak ošetřeno, nebo se poradenská zařízení zblázní, protože bychom museli všechny Ukrajince je stačit vlastně do OMOJ, což by bylo nemyslitelné. Ne, to vychází z vyhlášky. Pan Fiala má slovo. Vám jde jako navýšení času jako k maturitní zkoušce? Ano. Ano. To jsem pracuje se na řešení, aby nebylo nutné jako zapojovat ty poradny. A nevíte, kdy bude řešení na stole, protože už se hlásí, už nám školy nahlašují ukrajinské studenty, abychom je vlastně dávali, abychom jim dávali, přiznávali příznak OMJ, žák, student OMJ, a aby měli navýšení. A my už se začínáme topit. Bude to co nejdříve, tak prosím, ještě vydržte. Nemůžu vám dát konkrétní termín, ale mělo to být jako opravdu co nejdřív. Každopádně vlastně z toho školského zákona z paragrafu 20 vyplývá, že nárok na to navýšení času, které je pak upraveno v té vyhlášce o maturitní zkoušce, mají všechny osoby, které se vzdělávaly aspoň 4 roky v předcházejících 8 letech před konáním maturitní zkoušky mimo území ČR, takže tohle je nárokový. Je to tak, pane Fialo? Je to nárokový. Dobře, děkuji. Takhle jste mi odpověděli, mají na to nárok, škola to upraví sama. Děkuju. A můžete využít vlastně toho odkazu na ty paragrafy, které jsou na konci prezentace, kterou vám tímto oslý můstek pošleme po skončení webináře. Slovo má pan Kadlec. Ano, dobrý den, tady Kadlecová, já omylem jsem ze synova počítače, takže jsem pod jeho účtem školním, asi mě zastřelí, ale snad ne. Já mám dva dotazy.
velká fluktuace žáků. Mně se třeba stane, že žák se mě odhlásí a řekne, jedu zpátky na Ukrajinu. Musím v tomto případě posílat takový ten dvojjazyčný dopis po těch 15 dnech, nebo si ho prostě jenom vymažu z evidence s tím, že vlastně nepřestoupil na žádnou školu včera, protože se vrací na Ukrajinu. A s tím souvisí i to, že mě třeba žákyně řekne, odjíždím někam k Praze, ale školu zatím nevím. A mně z té školy nepřijde oznámení, já pak složitě pátrám, hraju si na Sherlocka Holmese a školy se strašně diví, že při přestupu žáka včera, ač Ukrajince musí posílat to oznámení, takže úplně asi ještě to není příliš známé. Takže co dělat v takovém případě, že když se žák odstěhuje zpátky na Ukrajinu, anebo se odstěhuje z mého města, ale já nevím kam. Jasně. Tak určitě ze strany rodičů bych viděla, že by měla škola, když teda oni ze své pozice žádají o ukončení vzdělávání nějaký oficiální papír o tom, že teda skutečně žádají, abyste vy na základě toho mohli to vzdělávání ukončit. Když je to ten přestup do jiné školy, tak to bych teda určitě čekala až na to oznámení té nové školy, že ho skutečně přijali, plus bych využila té výzvy, kterou ať už 60 plus 15 obecně u všech cizinců, anebo 15 plus 15 u těch cizinců z Ukrajiny. Určitě využívám všechny možnosti. Hlavně bych vás teda chtěla pochválit za pečlivě nachystané materiály, protože třeba i bakaláři okamžitě udělali sestavy všechny možné, které využíváme při tom správním řízení. Takže velká pochvala za web edu.cz Ukrajina. A druhý dotaz je, tiskopis k přijímací zkoušce bude obsahovat tu informaci, že se jedná o ukrajinského žáka, aby byl osvobozen z přijímací zkoušky a po případě, aby měl možnost matematiku v ukrajinštině, nebo jakým způsobem to dát středním školám při přihlášce vědět? Já mám pocit, že v tom opatření obecné povahy je to konkretizováno, že se to uvádí do nějaké konkrétní kolonky na té přihlášce, že žák žádá o konání přijímací zkoušky například v ukrajinském jazyce. Takže předpokládám, že bakaláři, když vždycky aktualizují ty tiskopisy k přihláškám, protože my to tiskneme přímo z bakalářů, takže to tam taky budou mít. Já si myslím, že jestli jako se tam... Jestli to jako tam opravdu bude dávat, jo. Podle opatření oni jsou povinni doložit, že mají dočasnou ochranu. Takže jsou v podstatě povinni dát tam nějakou, já nevím, kopii pasu nebo něco takového, jo. Mm-hmm. A tím, že dají tu kopii pasu, tak tím jako by mělo být patrný, jako i že žádají, jo. Takže podstatný je, aby oni doložili, že mají tu dočasnou ochranu. Mm-hmm. Jo, samotné prohlášení, že chtějí nějakou tu úlevu jako samo o sobě nestačí. Aha, dobře. Jestli do toho můžu vstoupit, tak já, jak si jsem to četla dobře, tak oni vlastně by přílohou k přihlášce měli tohle všecko doložit. Přílohou. Ne přímo v přihlášce, ale mělo být součástí přihlášky ve formě přílohy. Tam je to i takhle vyjmenované, že to má být příloha přihlášky. Ano. Příloha přihlášky. A ta, to je nějaký tiskopis, ta příloha, nebo? Ne, je to xeroxová kopie. Já jsem to konzultovala s kolegyní, která má na starosti na středních školách. Už se ten dotaz objevil a ano. Mělo by to být prostá xeroxová kopie dokladu, který to osvědčuje. Takže kopie dočasné. Buď pasu, nebo toho papíru, který jim vydává ministerstvo. Dobře, podle toho, jak to mají. Ano, děkuji. Tak, děkuji taky. Tak, Lucie Sichingerová, máte slovo, zdravím vás. Dobrý den, já taky zdravím. Já ani nemám tak dotaz jako prosbu, aby se šířilo, protože jak mluvila paní Junová o těch přestupech už z české školy do české školy, tak vlastně dítě, když nastoupí z ciziny, tak my mu po nějaké diagnostice přisoudíme těch 100 až 200 hodin jazykové přípravy. A ty hodiny by se měly nějak jako postupně odčerpávat. A vlastně ty školy, odkud nám chodí děti, kteří už přestupují z těch českých škol a my po nich pak chceme, aby nám řekli, kolik hodin vyčerpali z té jazykové přípravy, tak často vůbec neví, co po nich chceme a proč, ale už jsem se jednou na takovým podobným online setkání ptala. A mělo by se to nějakým způsobem evidovat a potom při přestupu spolu s přestupovými dokumenty dodat i ten počet těch už vyčerpaných hodin.
a nějak se to neděje, tak jenom si myslím, že se to neděje, protože to vlastně neví se ještě a není to rozšířený. Tak to tady říkám do placu a prosím, jestli by se to nějak mohlo občas jako někde objevit a v těch prezentacích a podobně. Určitě děkujeme za podnět a myslím, že na edu.cz Ukrajina nebo i na našem webu MŠMT je proto prostor, takže mám to zapsáno a... Super, děkuji za pochopení, naschle, teda já se ještě neloučím, ještě tu jsem. Děkuji, Lucie. Nejlepší podněty dávají spolupracovníci Národního pedagogického institutu. A Lucie je jedna z našich spolupracovníků a konzultantek v Plzeňském kraji a tímto dělám reklamu našim kolegům, protože jsou báječní. Tak ten tak na okraj. A paní Třísková, Šárka, máte slovo. Dobrý den. Já jsem v autě, tak doufám, že mě slyšíte. Slyšíte mě? Slyšíme vás dobře. Takovou prosbičku, prosím pěkně. Já jsem přijímala teď žáka z Ukrajiny, který už chodil do jiné české školy. A oni mu v té škole ukončili vlastně mu studium mnohem dřív, než on k nám přestoupil. Jo? Oni řekli, že někam přestupuje, takže on k nám třeba nastoupil 9. listopadu a oni už mu to ukončili někdy 28. třeba, dejme tomu října, jo. Já se chci zeptat, jestli pro mě jako pro školu v tím vzniká nějaký problém, že já jsem ho přijala až toho 9. listopadu, nebo je to problém té školy, já jsem ho přijmula jako na přestup, jako správně na přestup, protože mi přinesli vysvědčení z té předchozí školy, že ukončil vlastně 3. ročník, takže já jsem ho přijala do 4. ročníku. Jestli pro mě jako pro ředitelku je to v pořádku a já se tím víc už nemusím zabývat. No, tak se povím já. Tak rozhodující je to, co máme tam napsané v tom rozhodnutí o přestupu. V tom rozhodnutí o přestupu, v tom výroku má být uvedeno, k jakému dni ten žák přestupuje. A ten den, ano. Tak tím ten den bude vyznačený v té vaší matrice jako nějaký to zahájení vzdělávání žáka. A ten den předcházející, na základě toho vy pošlete tu informaci té původní škole, vyžádáte si tu dokumentaci. Ta původní škola pak vyznačí den ukončení vzdělávání v té její škole, ten prostě jakoby ten den o jedna, ten den předchozí tomu, kdy u vás. Takže by to mělo být jako tak, tam nemá tam být žádná prodleva. Protože ona povinnou školu docházku a nemůže jakoby nebýt žákem školy, když má PŠD. Já vím, já jsem to říkala paní ředitelce, já jsem jí volala, že prostě on má tady nějakých 9 dní nebo nějakých 10, nevím kolik dní, visí v prostoru a ona řekla, že se tím nebude zabývat. Takže pro mě jako pro ředitelku, no, ano, já jsem ho přijal na přestup, takže pro mě je to v pořádku. Ano, z toho to se říká, jenom... se zdá, že je to za vás v pořádku a patrně pochybila ta škola původní. Dobrá, tak jo, já moc děkuju. Děkuju za informace. Děkujeme i panu magistru Fialovi a dáme slovo Martě Bendové, která se hlásí s dotazem. Dobrý den, já bych se ještě chtěla vrátit k tomu přijímání, jak tady zaznělo, že stačí kopie pasu, protože my u nás na škole vyžadujeme informovaný souhlas i od maturantů, kteří mají třeba navýšení času nebo možnost počítače napsané z poradny. A opravdu u těchto žáků, které budeme přijímat, tak stačí jenom kopie pasu, nepotřebujeme žádný informovaný souhlas zákonného zástupce, že dostane teda, nevím, čas navíc nebo test v ukrajinštině. To by přece někde ta škola měla mít podloženo, že to ten žák opravdu tak chce. No to bude podložený, on to bude podložený v té žádosti, jo. To je jakoby speciální postup podle opatření obecné povahy. A není to jako poskytování podpůrných opatření podle paragrafu 16, podle vyhlášky 27. A to opatření obecný povahy jako nestanoví, že by tam musel být informovaný souhlas, jo. Je tam skutečně jako jenom ta žádost. Čímž a ta žádost musí být samozřejmě daná, prostě musí být nějak podložená, takže tím má škola podložení, že ten žák to skutečně chce. No tady zaznělo, že dají kopii pasu, ale pardon, o žádosti jsou dvě věci, jsou dvě věci. Jedna věc je, že ten žák o to žádá, a druhá věc je, že spolu s tou žádostí, že o to chce, tak musí doložit, že má dočasnou ochranu.
Takže on dá jakoby nějakou tu kopii pasu a zároveň prostě napíše, žádám o úpravu o víc času, třeba o 25% víc času, nebo tak něco tam napíše ještě. No, to tady právě nezaznělo. Loni to tak bylo, to psali vlastně přímo na přihlášku do těch schopností, vědomostí, zájmů, co tam je vedle vysvědčení, ale teď tady zaznělo, že jenom stačí kopie, tak jsem se chtěla ujistit. Takže musí dát žádost. Děkuji. Já myslím, že v tom opatření obecné povahy je taky uvedeno, do jaké konkrétní kolonky se to má zapsat, když žák o to žádá. Nějaké ty doplňující informace, nebo tak nějak se to jmenuje, ta kolonka. Výroku to přímo není. Tam je, že cizinec má na základě žádosti připojené k přihlášce právo konat. Něco. Mm-hmm. Děkuju. Tak, děkujeme. Já bych v téhle souvislosti jenom už vždycky upozornila na to, že je nejlepší jít prostě do toho pramene, to znamená do legislativy, do těch předpisů a přečíst si tak, jak to tam prostě je napsané. A vlastně teprve potom, když byste tomu nerozuměli, tak vlastně třeba se obrátit na Národní pedagogický nebo na ministerstvo klidně, ale ono často je to tak, že vlastně ta forma toho legislativního předpisu je jasná, jednoduchá a nepatří tam nic, co si člověk má domýšlet, ale prostě měl by jít do toho pramene. Tak to se mi několikrát osvědčilo vždycky. Tak doporučuji svůj postup. A dáme slovo paní Charvátové s dotazem. Dobrý den, já navážu na kolegyni, která se ptala na to odhlašování dětí. Nám, když odhlašují dítě, tak vyplní rodiče odhlášku, kde napíší jakoby datum, ke kterému odhlašují z naší školy. Ale jestliže pak rodič jakoby vysí někde týden, 10 dní, než přihlásí na jinou školu, tak přece za to nemůžeme nést odpovědnost ani my, ani ta nová škola, protože to jako neovlivníme. My je samozřejmě upozorníme, že jestliže u nás to dítě odhlašují, jestli už mají tu novou školu zařízenou, ale úplně to neovlivníme, jestli nebo neskontrolujeme, jestli opravdu to navazuje, jak pán říkal, že vlastně by to mělo navazovat, čemuž rozumím. Jsou dvě různé věci. Pokud obecně platí, že tím, když má žák po ŠD a má tu povinnost, tak se nemůže odhlásit. Jediná možnost, jako kdy to jakoby jde, je v okamžiku, kdy ten cizinec se vrací zpátky na tu cizinu. To znamená, Ukrajinec se vrací na Ukrajinu a obecně platí, že cizinec, který se nachází mimo ČR, tak na něj se nevztahuje česká povinná školní docházka mimo podle školského zákona. Takže v tomto případě je jako i výklad takový, že pokud ten Ukrajinec vám písemně dá, třeba ten rodič to Ukrajinec vám písemně dá papír, že odjíždí na Ukrajinu, tak to není přestup. To je a na základě toho papíru vy mu jako ukončíte to vzdělávání, protože on zanechal vzdělávání, protože se na něj přestává vztahovat povinná školní docházka. Ale pokud oni vám řeknou, že se stěhují do Prahy, do Plzně nebo někam, nebo si nejste jistý, nebo typicky nevíte, a není tam ten písemný papír, že se vrací na Ukrajinu, tak v tom případě je nelze odhlásit. A zůstávají v té vaší matrice, nadále evidujete, počítáte jim absenci a čekáte na to, až vám přijde informace z nové školy o přestupu. Jestli je tak srozumitelný? Dobrý, děkuju. Tak, děkujeme za zodpovězení dotazů. Jestli ještě někdo by chtěl. A paní Kadlecová, máte slovo. Já jenom jako doplním tady k kolegy. Říká, a čekáte, až vám přijde z jiné školy informace o přestupu. No a když nepřijde, to právě se mně stává, že čekám a nepřichází. Tak jako to se nemá nastat, to je jako pochybení té nové školy. Pokud žádný přestoupil a ten ředitel nové školy to nevěřil, tak ředitel té nové školy porušil zákon, tak je to jeho chyba a není to pak chyba té původní školy. Jakoby, no. Ale já nevím, kam ten žák přestoupil. No to takže... nevíte, takže prostě musíte ho nadále evidovat v té vaší škole, protože nemáte jistotu, že skutečně někam přestoupil. A pokud máte pochybnosti, pokud zjistane pochybnost o tom, že on někde se schovává v jeskyni, jo, že to přeháním, jo, ale pokud dostala pochybnost o tom, zda plní plnou docházku, tak bych dal podnět na přestupkový orgán pro podezření ze spáchání přestupku podle školského zákona. Jo, protože já samozřejmě potom si nějakým způsobem jako pozjišťuju, volám těm ukrajinským rodičům nebo píšu, pozjišťuju si, kam přestoupili a pak teda dávám
jinému panu řediteli poučení, co je potřeba dělat, a ještě se tomu hrozně diví, že to se i u Ukrajinců dělá. Říkám ano. Dobře, to už je můj boj, děkuji. No, ale i tohle je dobré sdílet vlastně tyhle ty zkušenosti, protože určitě nejste sama, komu se tohle to děje, tak je dobré vědět, jak postupovat v tomhle případě. Děkujeme, pane Fialo. Paní Sajdlová se hlásí. Špatně. Je mě slyšet, dobrý den. Teď vás slyšíme. Já jsem se ještě k tomu přestupování chtěla zeptat, protože na jaře k nám přišli dva Ukrajinci, kteří přišli ještě v době, kdy tady nebyly ani 90 dní, takže podle těch původních materiálů oni ještě neměli povinnou školní docházku na jaře. Oni vlastně přišli dobrovolně, aby se adaptovali kvůli jazyku, ale oni tady opravdu měli pobyt na chviličku a pak nevěděli, kam půjdou. Takže my jsme je takhle odhlásili, jak říkala předtím jedna tady z paní ředitelek nebo paní učitelka. My jsme je odhlásili a neudělali jsme přestup, nečekali jsme na tu další školu, protože třeba informace toho jednoho tatínka byla, že se odstěhují do Kanady, pak, že možná do Děčína. Prostě to vypadalo, že prostě odejdou z České republiky nebo neodejdou a vlastně žádná, nic jako nám nepřišlo, on ani neměl pobyt, protože tam, kde on bydlel, my jsme věděli, kdyby jsme tam poslali dopis, že už tam ani nebydlí. Takže vlastně jsme mu to na základě té odhlášky ukončili, to vzdělávání, takže jsme pochybili. Já asi vám nejsem schopný na to teď dělat odpověď, jo, protože ten zákon, tenhle z Ukrajiny jako pracuje s tím, že ten cizinec je povinen zahájit PŠD do 90 dnů, jo. A stejně jako čistě teoreticky, když vám jako nastoupí předčasný nástup do základní školy, do první třídy pětiletý žák, tak jako taky on začal plnit PŠD a asi jako nelze říct, že může zanechat jako základní školu. Je takový problematický, já mám o tom pochybnosti, ale nechtěl bych jako se k tomu teď vyjádřovat, protože je to právně složitější otázka. Takže jestli jako trváte na té odpovědi, tak vás poprosím, jestli to hodíte třeba do chatu. A my bychom se třeba na to podívali jako, jako dodatečně, no, ale... Dobře, děkuju. Jo, budu ráda, chat zpracovávám a budeme se tím zabývat. Tak. Já bych jenom ještě dodala, no, jestli jo, můžu, tak. Že vždycky je určitě jistější a lepší to jako překotně neukončovat a radši čekat a třeba zjistit, co ta rodina, než se pak dostat jako do nějakých potíží. Třeba pak s tím, že přestoupí ten žák na jinou školu a vznikne tam ta mezera, že teda někde mu to ukončili, protože si mysleli, že jede pryč a pak on vlastně se objevil v jiné škole v České republice. Pokud vyloženě škola neřeší v kapacitě každého jednotlivce, protože to má úplně postrop. Tak, děkujem za odpověď. Paní Francová, máte slovo s dotazem? Dobrý den, děkuju. Já jsem se jenom chtěla, prosím, pěkně vrátit k tomu. Nám žáci tvrdí, že prostě nechodí do školy a že se vzdělávají doma na Ukrajinu online. My je marně přesvědčujeme, že teda musí chodit do školy. A co s takovým dítětem teda, když nechodí do té školy? Maminka nereaguje, máme použít teda těch 15 dnů teda nechodí, napsat teda ředitel školy dopis, vyzvat matku, nebo že bude ukončeno. A posíláme to ještě někomu, hlásíme tomu někomu, nebo... Neslyšíme tě, Olgo. Pardon, pokud vy víte, že jsou na území České republiky, ano. Nebo i dokonce na území obce, tak určitě bych jim vzdělávání neukončovala a pokud je tam ta neomluvená absence, tak bych dala podnět přestupkovému orgánu. Co vy, pane Fialo, na to? Ano. Takže nechodí 15 dnů, máme tam dodržet těch 15 dnů? 15 dnů se týká toho, když vlastně
si myslíte, že úplně je mimo území České republiky. Tady bych uplatnila jako obdobné postupy, jako máte třeba i u českých dětí, kteří mají neomluvenou absenci. To asi není úplně tak stanoveno, kolik dnů, prostě to vždycky individuálně vyhodnotit a ten přestupkový orgán to prošetří a bude se tím zabývat. Protože my samozřejmě teda si tady konkrétně u tohohle dítěte myslíme, že jako, oni tvrdí, že jsou tady, ale že prostě nechtějí chodit do české školy, protože se chtějí vzdělávat online na Ukrajinu. No, no to... No. Chtějí, nechtějí, prostě jsou na území, takže podléhají povinné školní docházce podle našich předpisů. A z našeho pohledu to online vzdělávání na Ukrajině není plnění povinné školní docházky podle českého školského zákona. Víc je tam dohoda s tím velvyslanectvím Ukrajiny, že budou uznávat tu českou docházku. No, tak my máme 70 Ukrajinců, on je to docela jakoby, že jo, velká část, jako, a každý prostě to dítě má nějaký jakoby specifický problém, takže to úplně není jednoduchý, no. Dobře, ještě jsem se chtěla zeptat k tomu hodnocení, jste mluvila, když děti neumějí, třeba přijdou a byť byli v adaptačních skupinách, neumějí prostě psát latinkou, ani to přečíst, co s takovým dítětem? To asi je spíš dotaz na Halku pedagogického charakteru než právního tohle. Tam jakoby, nebo pan Pohořelý se taky zviditelnil, tak já mu dám slovo nejdřív. Dobrý den všem. Tady bych doporučoval využít ten zákon z Ukrajina, tak jak je napsaný, a těmto žákům upravit vzdělávací obsah. V podstatě jakkoliv je možno tento obsah upravit. Čili pokud vy ho upravíte, tak pak hodnotíte zvládnutí toho upraveného obsahu. Čili vy můžete učit vlastně něco úplně jiného než české děti. A je to vlastně funkční, jinak to by to asi ani moc nešlo, protože oni opravdu mohou mít úplně jiný obsah, jiné znalosti a hodnotíte za to stejné, co hodnotíte ostatní žáky ve třídě, tak prostě nemá smysl. Takže opravdu říkám, využít Lex Ukrajina, upravit jim vzdělávací obsah tak, aby to nějakým způsobem vedlo k vyrovnání, postupnému vyrovnání znalostí a hodnotit je za zvládnutí tohoto upraveného obsahu. Jasně, ano, to já chápu, to my samozřejmě děláme. My máme 268 cizinců na škole, takže to my samozřejmě děláme, ale problém je, že třeba v šesté třídě neumí ani malou násobilku, to dítě ukrajinské, tak pak už nevíme, kam to upravovat, protože to už jako skoro není kam, takže je to takový trošku složitý, že jo. Takže asi úspěch je, že třeba pak třeba řekne, že dvě a dvě jsou čtyři, to taky máme brát už za úspěch. Tak rozumím tomu, že to je komplikované, zvláště takovémto počtu cizinců, nejenom Ukrajinců, ale obecně cizinců, ale prostě lze tady toho té úpravy využít a aspoň nějakým způsobem ty znalosti vyrovnávat. No. Ale chápu, že to je těžké. Děkuji. Tak, děkuji za odpověď. Já bych v podstatě již ani nic nedoplňovala, protože odpověď byla celá a komplexní. Paní Brožovská má slovo, Helčo. My se známe, tak já ji prostě tykám i takhle. Omlouvám se. Zdravím, prosím vás, já učím ve škole na Praze 3 a my jsme měli podobný případ, kdy nám holčička nechodila do školy, protože doprovázela tatínka po lékařích. A takže my jsme se obrátili na OSPOP. A u nás na Praze 3 máme při OSPODu ukrajinskou asistentku, která se právě těmito dětmi zabývá. Takže rodina je v péči OSPODu, komunikuje s nimi vlastně ta ukrajinská asistentka, která je tam přijatá právě pro děti z Ukrajiny v rámci Lex Ukrajina. Takže holčička se naprosto zlepšila, chodí do školy, takže opravdu nebát se oslovit ten orgán OSPOP, jo, a určitě by vám vlastně zřizovatel při zanedbávání povinné školní docházky měl pomoct, protože aspoň teda u nás takhle na Praze 3 to takhle máme, je tam dohoda, vstřícnost obrovská z odboru školství a opravdu napojili nás i na ten OSPOP a umožnili tam vlastně
komunikaci s ukrajinskou asistentkou. Takže určitě jakož je to ku prospěchu, mám s tím osobní zkušenost, takhle jsme to tam dali. A jinak s tím hodnocením a vzděláváním žáků z Ukrajiny, tak oni pokud tvrdí, že je to online výuka, tak máme zase informace ve škole, že ta online výuka probíhá, ne že se denně přihlašují, ale třeba dostanou na celý týden úkoly a oni je pak zpracovávají a posílají zpátky, takže se nejedná o klasickou online výuku. A v tu chvíli oni jsou vlastně povinni na základ, na území našeho státu dodržovat naše zákony, protože se vztahuje, pro ně se vztahuje, nebo na ně se vztahuje i ten školský zákon. Takže pokud i to budou odmítat se účastnit povinné školní docházky u nás ve školách, opět je tam podnět, jak už tady zaznělo, k OSPODu a požádat o pomoc při řešení. Nenechávat to být, protože ty děti se pak ztrácí v systému a to není dobře, si myslím já osobně. Děkuju. Já děkuji i za sdílení téhle zkušenosti, to moc ráda vlastně slyším, že to funguje a já jsem k tomu chtěla dodat, že my opravdu často řešíme dotazy na neomluvené hodiny, zameškané hodiny, vlastně nedocházku do té školy ze stran ukrajinských žáků. A je opravdu nutné si uvědomit, že v téhle chvíli už potom jdeme po té linii stejně jako s každým českým žákem. Prostě když ta škola, je asi dobré si uvědomit, že stejně tak, jako přišla škála rodičů z Ukrajiny sem, tak jsou to úplně jako stejní rodiče jako naši. Někteří jsou vzdělaní, někteří méně vzdělaní, někteří potřebují víc vysvětlovat, někteří vlastně nechtějí spolupracovat a to je úplně normální rozpoložení, takže ta škola i umí řešit tyhle problémy s českými dětmi a tím pádem můžete použít stejně tak tohle řešení při řešení těch problémů s Ukrajinci. Vůbec nemusíte vlastně, samozřejmě máte Lex Ukrajina, ale tohle už jsou věci, které normálně padají do klasického české legislativy a nemusíte se bát je vlastně řešit stejně jako s českými dětmi. Tak, protože my to opravdu řešíme velmi, velmi jako, to je takový dotaz, který se opakuje. Tak já dám poslední, jsme vlastně odpověděli v chatu víceméně na ty otázky, které se týkaly hlavně právě neomluvených hodin a absence ze strany ukrajinských žáků. Je opravdu potřeba říct, že škola často má ty řešení, která používá pro české žáky a stejně tak je prostě použijte pro ty žáky cizince, i když je to složitější. My vám nabízíme to, že pokud by se špatně domlouvalo, nešlo se domluvit s rodiči, my vám můžeme zdarma, bezplatně odtlumočit schůzku s rodiči, kde si to vysvětlíte, kde vysvětlíte třeba i legislativní nárok toho dítěte a zároveň povinnost těch rodičů zajistit tu docházku do školy. Takže i to vám nabízím. Vím, že to všichni už asi víte, že děláme bezplatné překlady a tlumočení, ale radši to tady připomínám, protože to patří do komplexu řešení toho problému. Tak máme poslední dotaz, paní Renata. Dobrý den, klíčová Renata. Já mám dotaz, před měsícem vlastně se ve školce přišla maminka s chlapečkem ukrajinským, vlastně teď se přistěhovali a chtěla nastoupit do mateřské školy, ale vlastně dítě už by mělo být odkladové, tak jsme se snažili vyřešit ten odklad, ale nakonec prostě jsme zjistili, že opravdu odklad nemá, nicméně teda nikde ve škole nebyla, byla zatím jenom teda u nás v mateřské škole. Je možný se domluvit se školou, aby byl zařízen odklad školní docházky, aby ještě teda nastoupila na ten odklad školní docházky do mateřské školy? A jak se to vlastně řeší v poradně, když to dítě neumí vůbec česky? Já poprosím, já řeknu, jak se to řeší v poradně, když neumí česky. My poradně zajišťujeme tlumočení. To znamená, že přijde tlumočník na to vyšetření do poradny, poradna si řekne Národnímu pedagogickému institutu a bezplatně my tam toho tlumočníka zajistíme pro tu poradnu. Takže to je jedna věc. A co se týká toho odkladu školní docházky, to asi poprosím pana Pohořelého nebo pana Fialu. No tam o ten odklad se má žádat jako při zápisu, takže
Já vím, ale on tady nebyl, on přijel z té Ukrajiny teď no, právě. Musí na základní školu. A domluvit se základní školu. Ne, musí na doprní tří nastoupit, co nejdřív. Do 90 no má nastoupit doprní třídy, plnit povinnou docházku. Ale on má možnost se vrátit do mateřské školy, no. pokud tam není zralost. Takže paragraf 37 odstavec 3, pokud se u žáka v prvním roce plnění PŠD projeví nedostatečná tělesná nebo duševní vyspělost, může ředitel školy se souhlasem zákonného zástupce žákovi dodatečně v průběhu prvního pololetí školního roku odložit začátek PŠD na následující školní rok. Což si myslím, že on je ten typ a že by pro něj bylo lepší tím, že ještě přišel už vlastně na začátku školního roku, aby zůstal ve školce a šel k zápisu, protože si myslím, že nějakou základní průpravu by mohl tady dostat, takže spíš jsem chtěla vidět. Takže poradna vlastně po domluvě s vámi může mít zajištěného překladatele a stejně teda maminka se musí spojit se základní školou, kdyby se o ten odkladal. Poradna vlastně tuhle chvíli už tam vůbec žádnou roli nehraje. On nastoupí do základní školy a ta ho vrátí do školky a do základní školy můžeme dát tlumočníka úplně stejně. Skvělý, jo? Tak bezva. Tak fajn, děkuju, moc krát děkuju za odpověď, mějte se pěkně, nashledanou. No, mějte se pěkně taky, ať si rodiče prostě domluví schůzku, obraťte se na krajského koordinátora, podle toho, z jakého jste kraje, my tam zajistíme tlumočení a papírově se to potom vyřeší prostě v intencích zákona. Děkuji vám moc krát. Nemáte zač. Tak, já si tedy dovolím tímto uzavřít naší dnešní diskuzi a sled otázek. Děkuji, že jste byli aktivní a že jste se vlastně ptali přesně na to, co vás pálí a co potřebujete. To byl taky jeden z cílů dnešního webináře. Já moc poděkuju kolegům z Ministerstva školství Olze Junové, panu magistru Fialovi a panu vedoucímu Pohořelému za to, že tady byli jako support a že odpovídali na vaše dotazy. Kdybyste cokoliv k tomu potřebovali, nebylo vám něco jasné, nějaký do vysvětlení některých zákonů nebo ustanovení, obracejte se. Můžete se obracet jak na krajské koordinátory Národního pedagogického institutu, kteří pracují a jsou vám k dispozici přímo ve vašem kraji, tak se můžete obrátit na nás, na centrálu MPI a v neposlední řadě, pokud dotaz bude legislativně velmi složitý, tak ho předáme kolegům z Ministerstva školství a oni nám ho zodpovědí. Já dám poslední slovo Olze, aby se rozloučila, po případě řekla, co ještě má na srdci. Tak já taky děkuju za pozornost a nabízím i svůj e-mail, kdyby vás cokoliv ještě napadlo po webináři, co byste se chtěli zeptat, tak určitě neváhejte, pište. Tu prezentaci poskytneme. Děkuju a nashledanou.